Zdar lidi, moje jméno je Paflik a dneska vás vítám u nového videa Hypebeast Guru, kde se podíváme na legit check Comme des Garçons Play. A než začneme s tímhle legit checkem, tak vám řeknu jednu pravdivou a neveselou historku. Dlouhý léta dozadu jsem dostal od jednoho fotografa tohleto triko jako dárek. Celý dlouhý léta jsem ho nosil, nevím, někdy 2016-2017, ale jsem naštěstí z něj vyrost, takže už dlouho jsem ho měl jenom ve skříni zapadnutý. A potom jsem teďka nedávno do Londýna. V Selfridges jsem narazil na to stejný triko a říkám si, wow, super, tohle jsem dřív měl a koupím si ho v XL-ku, aby jsem mohl nosit i teď. A když jsem se vrátil a vyhrabal tohle triko z jedné skříně, tak jsem zjistil, že tam určitý věci neschodují. A právě proto vám přináším legiček, protože i já jsem byl napálen a věřil jsem, že tohle triko bylo legit, ale ukázalo se, že je to fake. A nechci, aby se s ním napálil tak jako já, takže proto sleduj tenhle ten legiček. Comme des Garçons Play Upside Down Logo T. Let's go! Obvykle u legičeku říkám, že tady mám legit triko za 120 euro a triko za 10 euro z AliExpressu, ale tím, že tohle byl dárek, tak vůbec nevím, kolik stálo a kde bylo pořízený, takže to vám nepovím. Taky další věc je, že jak jsem říkal, v dobrý míře, víře jsem věřil, že je to legit, takže jsem ho nosil, to znamená, že je trochu sepraný, to znamená, že některý rozdíly budou díky tomu, že tohle už bylo nošený a tohle je úplně nový. Každopádně zaměříme se na ty hlavní věci, jako jsou tagy, velikosti potisku, celková kvalita a wash tag. No to je vtipný, že tohle vlastně bylo chybou XL-ko, to je možná první věc, že jakoby fitovalo trošku menší než XL-ko. To největší a co vidí vlastně všichni okolo, je potisk. A mně se zdá, že sice minimálně, ale u toho originálu je ten potisk větší. Ten potisk je větší a je delší, víc protáhlejší. Ale třeba tady u srdíčka. Srdíčko je úplně fucked up. Tadyhle u toho originálu máš takovýhle malý, jak to říct, takový zádrhel. A tady máš prostě úplně smooth, tady nevidíš, nemáš nic, žádný problém. A tady na tom pravém, tady vidíš, že jako není dobarvený, tady ten kousíček. A tady sice taky máš takový jakože zádrhel, ale nemáš tam tu mezeru bílou. Takže to je jeden problém. A potom tady ten výstupek je tady taky trošku jinak udělaný, jestli to vidíš nebo ne. I nahoře, tady vidíš, že to srdíčko, že je prostě fakt udělaný, jak kdyby ho někdo nakreslil ručně, že tady má takový jakoby hrubý ty strany, když to tady u toho fejku je to mnohem zaoblenější. A když se podíváme třeba tady na Comme des Garçons nápis, tak vidíš, že je to menší. U toho fejku ten nápis je menší. O té sitosti barev nemůžeme mluvit, jak jsem říkal, tohle bylo praný. Čeho si všimnout je právě rozdíl na tom srdíčku Play, který hraje dost velkou roli, a potom vidíme vlastně i spodek toho srdíčka. Zase tady to je úplně prostě rovná čára, když to tady máme nějaký takový, jak se tomu říká, vlnky. Takže to bychom měli k potisku. A teďka límec. Na to, že tohle je fake, tak má jako super ten límeček. Jo, takový zvláštně jako wafle, nebo jak to říct. Ale ten legit, vlastně vidíte, že má to stejný, ale má to navrstvený mnohem hustěji. Prošití je dvojitý na obou stranách. No a teď co se týče tagu. Velikost tagu. Tady vidím, že u toho fejku to má jako přišitý hodně jako natěsno, že to mám skoro, když to natáhnu, tak tady skoro není žádná vůle to napnout. Když natáhnu ten originál, tak tady mám furt takový půl centimetru, jo? Že je to takový víc volnější. A co se týče toho samotného nápisu, tak vidím, že tady u toho fejku už jim to skoro zasahuje, tady že už to je skoro ostřílí to L-ko, když tady nám pořád zbývá dost místa. U toho fejku máme ten nápis takový jakoby vyšší, tady je takový tučnější a víc širší. No a ta velikost XL je skoro totožná, ale u toho fejku je taková tlustší. A přišití je taky téměř stejný, když se podíváme. To přišití, tohle vlastně, to, ta velikost se jim jako hodně povedla. To je skoro totožně udělané. Tak, co se týče třeba rukávů, tady vidíme, že u originálu máme vlastně tady to zapošití a pak máme ještě takhle dlouhý ten lem, nějaký 3 cm, když to u toho fejku, to máme zapošití tady a ten lem má tak cm. Takže tohle je velký rozdíl u těch rukávů. Jasně, lem, to je stejně jak u rukávu, je ve spodku, jo. Na tom originálu máme asi 2,5-3 cm, když to u toho fejku centiák a půl max. A teďka, přátelé, je potřeba se podívat na wash tag. Takže pojďme se na to podívat, jo.
Takže za prvý, tyhle ty čínský znaky, jsou to čínský znaky? Tak tady jsou úplně jiný, na tom fejku. Potom AZ-T095, špatně, tady máme kód AZ-T068. AD2009, a tady máme AD2019/8, taky všechno špatně. Tady máme ještě i XL, tady vůbec XL není, jedině co tady sítí, je to 100% bavlna. No a potom ty značky, jo, tady máš vlastně úplně jiný, tady máš prvně, že to má být jako hand washing, tady máš, že to má být první na 30. Tohle je prostě úplně jakože náhodně udělaný a špatně. Ale myslím si, že tak na první pohled hlavně taky velikost, jo, toho tagu. Vidíš, že u toho originálu je mnohem delší a větší a vlastně máš dva ty tagy a ten spodnější je delší než ten vrchní, což se u toho fejku říct nedá. Jo, u toho fejku jsou oba stejně dlouhý. Comme des Garçons Limited. Jo, zase, tady AZ-T068, AZ-T095, takže tady mají zase špatně ten kód. Made in Japan mají dobře, ale nemají to tučně. Potom tady je to Fabrique à Japon, francouzský, mají už někde tady. A tadyhle to mají vlastně až úplně dole. Takže vidíme hodně nesrovnalostí. No a na poslední, no tak tohle je úplně jasný. Vidíš, že tady to máš prostě nádherný instrukce v angličtině. Hlavně máš to fakt další ten tag a tady máš ty instrukce taky nádherný v angličtině, ale prostě jsou jako skoro poloviční. Každopádně musím říct, že si dali hodně záležet i s těma tagama, že prostě ty texty jsou stejný, ale mají tam nějaký nesrovnalosti a hlavně u takovýchto věcí je dobrý si vždycky vyhledat ty kódy, protože co často dělají u těch fakeů, že oni prostě si vezmou jeden originál, jedno nějaký triko, Comme des Garçons Play a z něj okopírujou a ten wash tag na všechny ostatní trika. To znamená, že strašně často si podle třeba tohohle produktového čísla vyhledáš a zjistí, že to najde úplně jiný triko, třeba s jiným podiskem a tak. A to je proto, že většinou v těch fake oni si vezmou jedno triko jako příklad, skopírujou ty tagy a potom skopírujou vlastně printy ze všech možných trik. Co nám teď jediný zbývá, je se podívat na street look, podívat se, jak vypadá fake, jak vypadá originál. Takže teď si viděl street look těch dvou trik. Schválně mi dej vědět v komentářích. Poznal by si, který je fake a který je real. A ani se ti nedivím, pokud řekneš, že ne, protože tahle ta kopie je oproti tý, co jsme měli minule. Travis Scott, Cactus Jack, McDonald's, Crutty je opravdu o mnoho povedenější. Řekl bych, že pokud tohle to člověk někde má a nosí to a nepřijde tam člověk, který má originál a nejsou ve stejné místnosti, tak se ani nikdo nevšimne, protože ty rozdíly jsou tak minimální a nevím, asi nikdo nebude se ti prostě dívat na wash tag. Pokud ale se stane, že budeš kupovat třeba CDG Play triko z druhé ruky, a pozor, tohle neplatí jenom u tohohle, který máme, tady to upside down logo, tohle vlastně, ty fejky, co jsem si teďka zjistil online, mají vlastně stejný ty wash tagy, úplně všechny, takže pokud budeš kupovat takhle jako Comme des Garçons z druhé ruky nebo Excelera, tak si dej pozor na tyhle ty věci. Fake má to logo takhle ohřízlý, že to vypadá skoro, jak kdyby ho usekli. U originálu ho máš takový volnější a má tam dost místa. Pokud tam bude to srdíčko natisklý, tak na tom fejku u pravýho oka chybí malá mezera tady v levý vrchní části a u levýho oka chybí tady takový jakože nerovnosti. A na spodku srdíčka, to spodek srdíčka je úplně jak přímá linie, když to originál tam má takový trošku hrbolky. Ale jak říkám, to je u tohohle trika, ale každopádně, co se bude dít u všech, je tenhle ten wash tag. U toho fejku máš kód AZ-T095 a tady takový malý čínský znak u originálu. Budeš mít prostě kód, jakýho to je printu, protože když jsme dali do Google AZ-T068, našlo nám to přesně tohle triko. Když jsme dali do Google AZ-T095, našlo nám to jenom stránky, který upozornil na to, že tohle je kód pro fake a potom jedno triko, který bylo, myslím, že se zeleným srdíčkem, takže úplně jiný triko. A jak jsem říkal, u fejku máš oba dva ty wash tagy stejné velikosti, jo? Jsou stejně dlouhý, kdežto u toho originálu ten zadní je delší než ten první, takže se takhle překrývají. Takže tady to máš, já doufám, že tenhle ten ležiček ti byl pomocnej, nápomocnej a nápomocnej. Jak jsi slyšel storíčko na začátku, i mně se stalo, že jsem byl obdařen tímhle trikem, měl jsem z toho tenkrát hroznou radost, teďka vím, že je to fake,
a je mi z toho velký smutno. Každopádně stávají si horší věci. Tohleto tričko hodíme jako vždy zase na charitu, protože fejky u Hypebeast Guru co? Nepodporujeme. Teďka mám legit triko a jsem happy, to dej se na to pozor, ty fejky jsou hodně dobře zpracovaný. Určitě mi dej do komentářů vědět, na co by si chtěl vědět legit check příště. Určitě se podívej na naše minulý legit checky, jako je Travis Scott, Cactus Jack, McDonald's, ty Off-White, žlutý industrial pásek. Připravujeme, přátelé, legit checky na Fear of God Essentials hoodie, krůnek a připravujeme legit check na Dr. Martin z bodky, takže čekuj to, nezapomeň dávat odběr, aby ti nic tohle neuniklo. Moje jméno je Paflik, díky za zhlédnutí, vidíme se u příštího videa, nezapomeň dávat like, comment, komentář, subscribe, já nevím, to už jsem asi řekl. Díky všem za zhlédnutí. A to není Marilyn Monroe. Fakt?